znáte takové to, když se potkají ty dvě spřízněné duše, které se prostě podporují, jsou vedle sebe prostě šťastní, věří, že to bude, že to bude až do konce života. Tak to se přesně stalo mně a Vítkovi před 15 lety. Barunka je velmi milá, velmi krásná a velmi láskavá žena. Je krehká vo svojej duši, citlivá, ale aj temperamentná. Je to človek, ktorý verí v energiu lásky a verí v to, že v každom človeku je aspoň kúsok dobra. Vítek je veľmi dobrý chlap. Otázka, čo myslíte, keď som sa ho spýtal na našom stretnutí, čo má v živote rád? Dobré víno. To bola hneď spontánna odpoveď Vítku. Co máš rád? Dobré víno. Moravák sa nezaprie. A nejlepší bylo, že pár dnů podle mě, to nebylo ani týdnů, Vítek přišel a říká, hej ty vole, ona je fakt boží. Co já bych vymýšlel, však já si ji vezmu. Vítku a Barunko, přišli jste sem, abyste jeden druhému slíbili věrnost a manželskou lásku. Vězte, že nejenom někdo z lidí, ale Bůh je svědkem mezi vámi. Vítku, ptám se tě, bereš si ze svobodné vůle zde přítomnou Báru za svou manželku? Ano. Barunko, ptám se také tebe. Bereš si ze svobodné vůle zde přítomného Vítka za svého manžela? Bychom chtěli Barči připomenout takové vtipné střípky, kdy kdo by čekal, že před 2 lety, kdy si nad láhví vína řekla, že toho kluka z výtahu si prostě vezmeš. Tak si ho opravdu vezmeš a jsme tady. Milá Barunko a milý Vítečku, my bychom vám rádi popřáli k vašemu dnešnímu dní hodně vína, smíchu a jelikož už jsme jako dlouho manželé, tak bychom vám chtěli předat jedno moudro a to zní ničeho nelitujte. Na zdraví.
vám chcem popriať Vítku a Barunko, aby ste každý jeden deň nebrali ako samozrejmosť, ale ako krásny dar, ako zázrak, ktorý je vám daný. Budete si tvoriť krásu, ktorá vás bude obklopovať, pretože to je umenie života. To vám zo srdca prajem. Amen.